5000 token na... Bí! Což bude na toho Dynamika na tu Penny. Star Power Opening, OK. Další, yes, je to zase na Shell. Tyk. Další, a je to na Mortise, hoši. A budu free... Já mám Sandy! Ty vole. Zdravím tě u dalšího videa tady z Brawl Stars, já jsem Kuba a tohle je můj největší opening na tomto kanále. Jo, tady ten opening už tady zase šetřím 5, 4 nebo kolik měsíců a už je to vážně dlouhá doba a jdu vám ho odhalit, i když už spousta lidí ví, kolik mám beden, protože to nějak prokouklo v minulém videu, no ok. Taky to nějací lidi nevědí, takže vám to jdu odhalit za 3, 2, 1, teď. Ano, je to jenom 302 Brawl Boxů, protože jsem free to play hráč a nedávám do toho peníze, takže tak jo. Pro mě je to celkem dost, už to prostě šetřím. Úplně normálně jo, token doublery mě nepadaly, mohl jsem využít jenom toho toho týdne, když byly token doublery zdarma. Teď tady máme teda token doublery jako dáreček, takže si ho vyzvedneme. Tady máme teda free poka a tady už máme B za 170 gemů, jo. Tady si koupíme Crowa a dneska nám to strašně moc popadá a nejvíce těším na naše gemy, za který si potom koupíme Sand Mike'a a Lil Helper Penny. Jo, já to nebudu zdržovat, tady si ještě odemknu ty eventy. A máme teda 302 rovných boxů a jo, bude to dlouhý, napínavý, snad nám padne, ještě vám můžu ukázat brawlery. Dneska bych si představoval, aby nám padla B, což by nám měla padnout a potom alespoň nějaká mýtika, prosím, kež by padl třeba Jean. Jean asi třeba, no prostě, ten už tady je od samýho, nebo kdyby padl Leon, kámo, to byl ten nejlepší opening, pak bych vám ještě rád ukázal moje šance, které jsem, jaký jsou. Ty vole, ale mýtika by mohla padnout, to ne, že ne, a epika ta padne na 100%, že já si ty šance napíšu, jo? Tak, šance jsem si teda napsal a jo, mohlo by to jít, hoši, jdeme na to. Můj první Brawl Box po strašně dlouhé době, 17 coinů, Bull a Bow, nebudu to asi komentovat, protože my jsme se tady načekali, kdyby padaly ty gemy aspoň. Kámo, jenom to dořeknu, a už jsou tady gemy. 5 gemů hnedka do začátku, nádhera. A jsme na 299 boxech. No jo, jedem. Snad nám něco jako padne. A asi vám to dám zrychlený. Proč jsem dal klub? Tři event tikety. Jo, Barley, Crow, 3 gemy, krása. Ještě vám dám soutěž, kdo spočítá, kolik gemů mě za celý videojko padlo, tak s ním si můžu dát třeba nějaký hry, jo? Jen tak nějaká random soutěž a máme tady první token doublery, yes! Konečně. Snad nám ta výpadne, kámo. 17, 70 peněz, vůbec se nezlobím. Další token doublery, už je máme 600 dohromady i s tím dárečkem. A už máme 280 boxů, to tak rychle upadá a já jsem to tak dlouho šetřil, kámo. Teď by byl třeba největší fail, kdybych to nenatáčel. Dobrý, natáčím to. Jen jsem se ujistil, protože tady to by mě mega naštvalo a měl bych celý zkažený Vánoce. Jinak bych vám ještě chtěl říct, že se podíváme vždycky na šanci, jak se změnila, hele už máme další token doublery, podíváme se vždycky na šance, jak se změnily po 50 boxech, ok? A nebudeme tady hrát žádný hry, abyste se prostě nenudili. Jestli je kvůli openingu a ten opening vám tady dám. Jinak může mě padnout i Star Power a já potom vždycky budu, asi po 100 boxech bych mohl nějaký brawlery vylepšit. Aby se mě třeba odemkly další Star Powerky, hele další 3 gemy, krása. Nice, už budu mít skoro na Sand Mike'a. Je na tu Penny. Ještě 6 boxů. 3 event tikety. Piper, Brock. Kolik? 2 bedny. Tak ty si okomentuj Jesse, Piper a nic a pojď bonus.
Gemi, Bull, Anita, nevadí. Teď jsme otevřeli 52 boxů a jdeme se podívat, jak se nám změnily šance. Tady. Tak co, změnili se. Takže na Epiku. Tady nevím, že jsem se přehlídnul, ale tam se mě snížili. Všem mě se všude snížili. Na legendu vyrostli. Nice. Na mýtiku spadli, i na epiku spadli a na star power se zvýšili. Nice. Tak to nějak půjde. Ale dneska s legendou asi nepočítám. A jedem dál. Na skojnu Bow a Karl, jedem. Už se těším, až taky budu mít na max účet, kámo. Teď už to každý má, kámo, a jsem tady ještě takový ten malý zaostalec, který tady se ještě plouží s nějakýma těma. Openingama, na kterých ještě sbírá pavry na brawlery, jo. Skoro každý youtuber takhle poblíž mě, nebo poblíž mě. Prostě znáte prostě hodně youtuberů, kteří natáčí Brawl Stars, tak ty už mají skoro všichni vymaxovaný účet a já jsem tady ještě prostě poslední kluk, který ho nemá, kámo. A 1000 token dal... B! Yes! Nice, tak to jsem mega rád. Nice. Kámo, tak to ne, tak to jsem rád, i když to bylo jasný, ale jsem mega rád, že už nám padla. Krása, vítej v rodině, B. Nice, máme B, hoši. Podíváme se teda na šance, jak spadly. Aha, tak to na epiku máme, teďka se to vynulovalo a na mýtiku se zvedly. Na legendu spadli a na star power se zvedli. OK. Nice, máme B. Po 14 boxech od pauzy. Jedem dál. Kež by nám ještě dneska padla ta mýtika, ale ještě bych vám chtěl říct, že tady připravuju Big Box Opening. Jo, 33 Big Boxů zatím není mnoho, ale tak... Vemte si, že jeden Big Box je 10 odehraných star tokenů, což je 10 her. Tady jsem měl po dvou dnech, takže si to můžete spočítat, že tady to je 338 her, což je celkem dost. Ale jako chtěl bych udělat nějaký hodně velký Big Box Opening, ale budu to šetřit asi ještě hodně dlouho. Sváně napište, kolik mám našetřit těch Big Boxů, aby to byl taky mega giga opening a tam by už nám jako něco mohlo padnout, co si budem. Hele, už padá B, nice. Proč jsem se zase rozklik klub? 50 coinů, Crow a 8-bit. Nice, další 3 gemy, už máme 63 gemů. Nice. Frank, Tick, no jo. Jsme už skoro na 100 otevřených browboxů. Mě to celkem i bavilo, kámo. Crow. Cold B. Poco Crow. Karl 8 gemů, krása. Tak kolik? Poslední 4 boxy. 2 boxy, 50 coinů Bibi a 3 gemy, krása. A poslední boxík Brock a Bibi. Tak. Jsme teďka na 200 boxech a jdem se podívat, jak se nám změnily teďka zase šance. Takže na Epiku se tam vynulovali, na Mýtiku se, myslím, že zase zvedli. Na Legendu se určitě zvedli, už se zvedli i z toho počátečního. A na Star Power tam asi zůstali, ne? Ale zvedli se ve všech teďka už. Jsme na dobré cestě, vypadá to na dobrou cestu, hoši, a jdeme na další pajdu. Já bych byl třeba mega ultra rád za tu mýtiku nějakou, třeba i za Gina nebo i za Max normálně. Prosím, ať mě ještě nějaký brawler padne.
Všem teďka popadlo, mě to úplně štve, jak mě pořád všichni píšete. No a dneska mě padla Max, kámo, a mě to tak brutálně štve. I mým kamarádům už padla, kámo, ty vole, a já jsem tady prostě jediný, který mu ještě nepadla. Sice mám tady dvě legendy, jo, ale tak, prostě... Čekaj, podíváme se na brawler, který mě chybí. Vidíte, dvě mýtyky, dvě legendy, to... Ne, proč, já nechci hru. Tak teď jsem to, teď přísám bohu, že jsem to zmáčknul omylem. A já jdu taky hrát. Pane bože, jak tady to vám vystřihnu. Tak tady to byl třeba největší fail. Vážně jsem to zmáčknul omylem, jo, a jsem, patří mi to, stejně jsem to prohrál. Jedem dál, jo. Bow, event ticket, no jo. Game je další, kámo. Nice, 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 já se těším. Příští video bychom, nevím, ale možná vám něco o tom openingu řeknu. A pak si budem taky další, v dalším videu si taky budem kupovat skiny. Což bude na toho Dynamika, na tu Penny. Star Power, nice, našel, a je to Bandy 8. Nice. Nice, nice, nice. Krása. Hoši, máme Star Power, už s ním můžu hrát Powerplay a jdem si, kolik máme gemů, 5000, skoro 5000 a jdem si vyupgrade nějaký brawlery a jestli už máme na Mortise, tak ten jde. Tyhle, 5 powerů není v shopu. Do kelu. Na Mortise posledních 5 powerů a mám ho taky už na to, na Star Power. Čiže dám si to by level. Jo. Mortis, hele, Barley. Crowa. Upgrade, no. A tady se stejně ještě nic neodemkne. Kolik mám tady power osmiček? Jenom tyhle dva. Na Mortise už by to šlo. Vyupgradeu si teda tady Ems. Jo, 8-byte. Taru. Karla. Rika. Riko může jít na power 8. Aha. Kolik je na power 8? 340 powerů. Na power 8, jo. 340 powerů a na tohle 550. Oh, Barley může jít taky. OK. Nice. Co, můj Brok? Ty vole, skoro. Brok půjde skoro. Na Kota to ještě nevíde. Nita. Skoro, ty vole. Na Prima to určitě nevíde. Na Poka taky ne. Dynamike taky ne. Krůva toho upgradenu když tak později. Hoši, můžu mít Barleyho a Mortise a Broka. Krása. Jdeme, hoši, dál otvírat bedny. Jsem mega nadšenej. Snad mě padnou další pavry. Byl tam Mortis. Yes. Mortise máme na max, Barleyho máme na max. Broka skoro, Nitu skoro, Bula tam ještě něco zbývá a Colt tam taky bude zbývat nějakých těch 100 pavrů. Nita, Brok. Další Nita, Tara, 3 gemy. Poco, nice, Poco taky chci, protože na něj mám ten krásný skin a taky bych si už na něj přál mít ty star powery. Jinak až budem mít už skoro účet na max a už nám budou padat jenom star powery, tak si dáme nějaký star power opening, OK? Další, yes, je to zase našeli, krása! Já jsem tak mega nadšený s ním, možná úplně krásný, ale já jsem mega nadšený. Další star power, hoši. Nice. Na těchto třech brawlerech mám všechny star powery. Za chvilku, počkej, já si asi upgradenu Mortise, na toho bych si to přál víc, jako. Brok, krása. Na toho Broka tam vidím strašně rád. I tyhle dvě holky tam taky vidím strašně rád. Bova taky, ty vole. Nita, krása, krása. Tara, OK. Ta je dole někde. Další token doublery. Či už budem v polovině. Za dva boxy budem v polovině openingu. Jo, já už mám ten počet peněz. A další takové doublery. Tak to jsme to ukončili krásně. Teď se jdeme podívat na šance.
jak se nám zvedli a změnili. Ale podle mě nám, tak co? Jo, na Star Power teďka nemůžu, takže to je stejně jedno. Na Legendu se zvedli, na Mythiku se taky zvedli. Nice! Na Legendu, no, tam se to zvedlo o 60 těch, já nevím, co to je, počkej. 10 tisíce na tisícen a u Mythiky to samý, tam se to zvedlo o 42, jako, to je, což je celkem dost dobrý. Jo, teď si jdeme vymaxovat Mortise. Samozřejmě si to screenshotnu, mám tady i Rockabilly Mortise. Nice. Yes! A už tam můžu mít další Star Power. Si taky screenshotnu. A teď se jdeme podívat, jakou máme šanci ještě na to. Teďka na Star Power a je to úplně stejná šance, možná se ještě zvětšila. Hoši, jedeme druhou půlku našeho openingu. Wow, Frank. Franka, jako OK. Franka ale moc nemusím, jako. Což jsem asi jeden z mála, protože Frank je oblíbený brawler, ale mě třeba, vůbec se mě třeba nehodí, no. Nebo nelíbí, nehraju ho moc. B-krása, 25 pavrů na ní. Na tu naší holčinu. Tyk. Další, a je to na Mortise, hoši! Bruh. Prdele, ty vole. Ach jo, já jsem tak mega rád, ty vole, ještě aby padla ta mýtika, to bych nemohl. Ale asi si říkáte, že bych zase chtěl toho hodně, ale kdyby vážně ještě padla ta mýtika, to bych se poděl. 17 coinů, Frank, Rico, OK. Ticket, 19 penny, Piper, 5 gemů, krása, už máme přes 100 gemů. 10, Bibi a Tyk. Daryl Tyk, no jo. Jo, už se to načítá, že by? Pojď. Dynamike a Rosa. Třeba na Dynamika bych si to teďka taky přál, protože na ně budu mít ten skin, že jo? Takže ten by se taky hodil nějaký ty powery navíc a ty vole, já jsem tak mega rád. Já už taky za chvilku vidím to tak ještě na jeden takovejhle podobný opening a jsem na maxu. A budu free... Oh, já ho Sandy! Kecáš! Dobrá! Ty vole! To kecáš! Ty vole, já chci brečet! Já mám Sandy, ty vole! Ty vole! To si ze mě děláš prdě! Já mám Sandinu! Ty vole! Já jsem ty tady zařval jak největší k***. Ty vole! Tak... Já se musím zatlout do stolu, hoši! To si jáš prdel. Supercell, díky moc. Já mám normálně Sandinu do prdele. Petráčku, koukej se, jo? To ti musím dát na Instagram, hochu. Nice, ty vole. Posílejte tady to všechno Petráčku i kámo. Free to play hráč a dostal legendu. Nice, ty vole. To snad ne. Do prdele, já mám fakt Sandinu. Ty škoda, že tam nebyl Leon, to bych se podíval. Jaký máme šance, kámo, ty jsi musel spadnout jak hrom do police, hochu. Tak to spadlo mizerně. Na Mythiku ani tolik ne, tam, počkej, na Mythiku, tam ještě máme jako šance, ne že ne, ale pochybu, že by nám mohla spadnout. Kámo, to kecáš. Ty vole. Tady to, už jsem spokojený, nemusíš mi dát už žádnou mytiku, když by nebyla špatná. Hoši, já jsem nejšťastnější člověk teďka na světě. Tady to budou ty nejkrásnější Vánoce do prdele. To si děláš prdel. Teď vám takhle tady budu ukazovat, abych vás nejvíc nasral, ty vole. To si ze mě děláš prdel třeba. Brok! Nita! Ty vole, další tři jsou na max. El Primo skoro. Ty vole!
To si ze mě děláš prdel. To ne. Ty vole, Sandy, ty vole. Hoši, já jsem vegan rád. Co je? Jo. Do prdele. Ne, proč chci do shopu? Jsme za chvilku tam. Tři bedny, Tara, Jesse. B. Frank. Proč pořád? Klikám na ten klub Bibi a Penny. Nice. Jsme na už... už jsme ve dvou třetinách našeho openingu a shrneme si, co se teďka stalo. Padly nám dvě star powerky na Shelly, na Mortise jedna, pak nám spadla B a Sandy. Do prdele. Podíváme se na naše šance, co se teďka změnilo, protože se budeme koukat vždycky. A nevyrostlo to nějak výrazně. A možná na tu star power to vylezlo, ale ty vole, hele, Sandy už padla. No jo, ty vole. Ještě bych byl rád, kdyby... Ne, já jsem opustil klub. Co se stalo? To risk. Že opustím klub, jak debil. Budu klikat už radši jenom na levou půlku obrazovky. Já sorry, že jsem teď tady řekl několik sprostých slov, ale to se nešlo jinak nazvat. Padla mě Sandy. A já jsem si jej musel zanadávat, i když jsem se měl radovat, ale já jsem prostě byl tak nadšený, že jsem nadával, jo. Pane bože, děkuju moc. Jinak na ty dvě brawlerky nekliknu do té doby, než si je nevyzkoušíme na videu. Ach jo, já jsem tak rád. Zase to trochu zrychlíme. Už to stejně chci dojet, tady už nic nepadne, podle mě. Mě padla legenda, hoši 12 gemů, do prdele. 5 gemů, ty vole. Dalších 5 gemů. Token doublery. Event ticket. Yes, už budu upgradeovat na další star power. Yes, upgradeu. Tak koho? Barley Broka. Já chci Broka. Krása. Třeba ty vole... Já jsem prostě byl mega nadšený. Jdeme dál. Až to zjistí ségra, tak ta se posere, kámo. Star power! Yes! A druhá na Mortise, do prdele! Bruh. Sorry, že takhle nadávám, ale já jsem prostě nadšený. Já... Bůh ví, co ještě padne. Token doublery další. Já jsem kliknul na tady to. Jak už jsem zjistil, na co tohle je, když prostě tady třeba dáte lupu a dáte go, tak vám to tady najde dva spoluhráči a s něma se tady přes tady to můžete bavit. A jsou to prostě randomové. Takže to za to super se chválím a jsou vymysleli tam i emoty, takže pohoda, krása. Jo, já jsem zapomněl podívat na šance. No, už se zvedli. Na mýtiku tam se asi držej a na Star Power se zvedli o jedno tisíc, 10 000, no, nebo kolik. Ale na legendu se už taky zvedli, ale jsem jako mega rád, chápu. Takže to asi dojedeme, už posledních 40 boxů z našeho mega openingu, který byl vážně povedený do prdele. Sorry. Nevím, jestli se mě to vůbec bude chtít pípat. Protože to musím stihnout zeditovat do zítra a ještě Ask musím zeditovat. Ty vole.
Bow 8 byte, nice. Ty vole, to tady. Brok má taky svoji star power. A je to ten vohýnek. Krása. Mně to je úplně jedno, co mě napadne, spadne na toho Broka. A to jsem ještě ani neotevřel big boxy. Posledních 19 boxů. Tři gemy, ty vole. 152 gemů. To chceš. 23 coinů, Rico. Krása. Crow, Rosa. Sandy. Poslední 10 boxů. Jsme v 29 třicetinách. Ems, Rico, to už si budu komentovat pěkně, spravedlivě. 14 coinů, 8-bit, Rico. 14 coinů, Poco, Daryl, 3 gemy. 15 gemů, 7x Ems, 15x, natáčí se to, ty vole. 20 coinů, Daryl, Tara. 30 coinů, Ems, Sandy. 19 coinů, Frank a Bow. Poslední 3 truhly. 19 coinů, 8-bit a Poco. Jesse a Crow. Upgradenu si posledního brawlera, kterým může být na kouta, by to mě to nevyšlo a možná už by taky šel. Poco už taky půjde, ale upgradenu si Nitu, Barleyho nebo Bulla a bude to nejspíš Nita. Tak, stál jsem se, už jsem taky skoro na max. Co si budem? Mám 6, skoro, no prostě mega moc toho je. Poslední box. 18 coinů, Ems a Poco. A 200 token doubleru. Nejhezčí opening, který kdy mohl tady být. Poprvé mě na video padla legenda. Takže já doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud ano, tak tady můžeš zanechat určitě like. Pokud ne, tak tady můžeš zanechat like a odběr. Prostě sdílej mezi všechny své kámoše a tě naseru mojím Sandym a posílejte Petráčkovi, mějte se krásně a mějte se krásně, zdarec!